velikonoční dílna regionálního muzea v Litomyšli přinesla 13. dubna tvoření figurek a jarních drobností pro radost, ale také hudební pásmo v podání folklorního souboru Heblata. Podobně jako v předchozích letech se v rámci představování starých lidových zvyků konal na závěr průvod s vynášením morany. To je starý, ještě pohanský zvyk, odehrávající se kdysi týden před dnešním svátkem Velikonoc, jak si ho převzalo křesťanství. Vynášení morany symbolizuje konec se zimou, se smrtí a vlastně s nadějí toho, že přijde něco nového, nový začátek. Morana se mohla nosit někdy i na tu poslední květnou neděli, ale to byl ten úplně poslední termín. My jsme zvolili právě tu květnou neděli, neděli, která je před tím božím hodem velikonoční. My jsme se drželi různých knih, textů, jak taková moranka mohla vypadat a byla různá. Mohla být menší, větší. To panenka, která byla na nějakém dřevěném kříži, byla oblečená do šátku, do šatu, do sukně a na krku vždycky mívala korále, buď to bylo z prázdných ulit očneků, anebo z bílých výdumků, protože to už vlastně to vajíčko je symbolem života a když už je prázdné, tak ten život tam není. Takže představovala ta bílá, symbolizovala vlastně smrt. Ještě je zajímavé, že někde třeba chodili i kluci a chodili takzvaným mařochem. Potkávali se společně a společně potom moranu i mařocha házeli do řeky, pálili a házeli i do lomu. Děvčata ji teď obřadně odstrojí. Já si takhle od nich oblečení pomůžu jim ho vzít. A ještě, jestli máte něco, co byste ještě chtěli do ní odhodit, aby nám odplulo pryč, tak pořád ještě můžete. Korále jim můžete. A někde si ještě pálila, že si ještě pro jistotu zapálila a pak se nechala odplavat. A zubama škeří, hurá, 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 páni veselí, na tu smrtnou neděli, smrt jsme vám odnesli, nové líto přinesli. My si teďkon zpátky přineseme tady to líto, létečko, které bylo takhle krásně barevné, zdobené a bylo příslibem toho dobrého a nového, nové úrody. A děvčata zpátky, když nesla to léto po vsi, tak se zase zastavovala u jednotlivých hospodářů a přála jim, aby ten rok byl pro ně dobrý. A my zkusíme zaťukat na jedna vrata a uvidíme, jestli nám hospodář otevře. A jdeme koledovat, jdeme do slunce koledovat, tak uvidíme. Máme Anku. Děvčata, když šli vynést smrtku, tak se do ní nachytalo všechno to špatné. Jo? Obešli to vesnici a to špatné a staré se odneslo pryč. A když šli s tím lítečkem, s tím požehnáním, nebo příslibem té nové úrody, tak zase obcházeli hospodáře a přáli jim tu novou úrodu a tam si něco vykoledovali, takže u toho tančili, zpívali, pak si to společně snědli. My jsme se letos domluvili tady s hospodářem, restaurace Slunce, ten tam na nás čekal, takže jsme mu tam přinesli léto, lítečko a on nám za to dal nějakou tu koledu. Dejte si chlebíček, jo, taky. Můžete svašovat. Zem, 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 zem
Velikonoce a my máme otevřeno na Velký pátek i na pondělí velikonoční, takže celý ten víkend mohou lidé přijít do muzea, do rodného bytu Bedřicha Smetany i do portmonea. A také chystáme takovou akci zase pro veřejnost větší 11. května, to bude takový den s archeologií, takže si myslím, že to bude také zajímavé. Já mám spoustu přání. Tak tady ještě na to. Děkuji.